spolupracovalo
za což bych jim chtěla poděkovat. My jsme to letos pojali tak jako rekreačně, což neznamená, že bychom se plákali a nepracovali, ale že jsme si nekladli žádné drastické nebo závažné cíle. Ale nakonec vlastně vzniklo několik textů, z čehož mám radost a z časových důvodů vám přečteme z nich tři krátké ukázky. Jedná se jednak o povídku Bohumila Hrabala Fádní odpoledne, kterou jsme společně adaptovali v několika verzích. A dále autorský text Elišky Potok-Pohoutové, který si sem přivezla na Sobotku a vlastně na něm po více než 20 letech od jeho vzniku, nebo od počátku jeho vzniku, začala znovu pracovat. Důležité asi je říct, že je založen na skutečných událostech a jejich skutečných životních zkušenostech. Ještě jenom ozřejmím systém, přečteme tři ukázky a vždycky, teda takhle, v první dvou případech poznáte autora nebo autorku tak, že čte scénické poznámky, ve třetím případě vypomáhám já, protože Eliška čte vlastně svoje takové alter ego nebo autobiografickou roli. A to je asi všechno, myslím, že můžeme začít. Bohumil Hrabal, Fádní odpoledne. O sobě o obsazení, hostinský Týna, Jumba Eliška a vysloužilý player Adam. Nevelká hospoda vyzdobená fotbalovými proprietami, pohár, vlaječky, odznaky. Kromě vstupních dveří jsou na scéně vidět dveře na toaletu, pípá několik stolů, u nich pár hostů, kteří odchází na fotbal. Mumraj, naděje plná atmosféra. Po jejich odchodu bude hostinský, jupa, mladík, výrazné ticho. Mladík čte, kouří jednu cigaretu za druhou a pije pivo. Tylí dva si mladíka prohlíží. Hostinský se na sebe snaží upozornit hlukem, uklízí stůl kolem mladíka, když mu nevyrazí knížku z ruky, mladík nereaguje. Nakonec hostinský praští půl litrem. Nevidí, neslyší, kouří 19. cigaretu a ponesu mu 5. pivo. Jsem naravně zvědavej, kdy bude tam, kde je napsáno muži. Pěkná mládež, co? Do lokálu vstoupí host, vysloužilý player, s kastrolem zelí a přeruší začínající rozhovor. Hostinský točí evo pro nového hosta, Jupa nějakou dobu mlčí. Prohlíží si mladíka. No, pěkná mládež, tvoj. Mě jen zajímá, co to ten darebák čte. To bude jistě nějaká pornografie. Nebo spíš krvák. Tak je to, krvák. Ale ta votrlost. Všecko je na fotbále, jen milost pán si čte. Tvoj. To mě podrží. Hostinský si mladíka důkladně zblízka prohlíží. Málem se nosem dotýká jeho tváře, pak se zase narovná. To mě podržte, ten darebák jedna natahuje moldánky. To je ale syčák. Pak máme mít fotbalisty. Kluk jak bejk a brečí jak holka. Tfuj. Vysloužilý player s požitkem dízel z kastrolu k tomu pije pivo. Jo, to je tím, že dneska ta mládež nemá žádný ideály. No já už v jeho létech jsem hrál za DFC. Merc, slavný center forward, padl u Lublína a místo něj hrál Karel Kožel. Nejlepší center forward všech věků. Trenér Johnny Dick povídá, budeš hrát levou spojku. A tak já, ač pravý křídlo, jsem první zápas za DFC hrál na spojce. Tak to jste znal Jimmyho, co? Myslíte toho, co hrál s kuchyňkou na Miku? Znal. Jimmy ale bylo jeho křestní jméno. Já si dopu si další porci zelí. Jak se ale jmenoval dál? Jupa se zároveň, mlčí. Jak byste to taky mohl vědět, že? Jmenoval se Jimmy Ottaway, Angličan, ohromný player. A co Kanhoizer? Co do toho vletete Kanhoizera? Ten přišel do DFC až v roce 24. Bohumil Hrabal, Fádní odpoledne, verze druhá, osoby a obsazení. Host jedna a vysloužilý player Esterka, hostinský Týna, říkám to dobře? Ano. Jupa Eliška. Lokál, pajzl, butika, nádherné. Zelené ubrusy, všechno ohmatané, mírně opatrné.
zmatlané, ale ne vyloženě špinavé nebo neudržované. Na stole popelníky, po stěnách fotbalové cetky a vlaječky. Uprostřed pípa, za ní hostinský, pilně v práci, obsluhuje parku chlapíků ve středních letech, slavnostně, ale obnošeně oblečenou. Dopíjejí piva, sbírají se, umrají. Vedle týky dveře, nad nimi nápis, v neděli se nepohřbívá. Dneska pocítě, nemají šanci, kluci Žilinský. Ten jejich golman, ten je slabý ve výskoku. Kvašňák mu ho tam vpálí, ani se neohlídne. Jo, ani se neodplivne a už bude lovit druhýho banána. Tak 4-1, na to se tak můžou. Tak Bůra si minimálně odvezou, to se spolehněte. To není jinak možný, poněvadž Mašek má formu, že by v ní mohl pít mramorovou bábovku, dejte na mě. To se ukáže. Tak nám to tu hlídejte. Ukažte jim za mě, kusí. To víte, pane Jufa. Hlasně odcházejí, rovnají si saka, dokází náhledu. Ticho. V rohu zůstane mladí, čte, kouří, dopíjí ty. Zcela pohroužen do všeho. Celou dobu si zapaluje jedno od druhé. U stolečku v rohu sedí starý Jufa, cucá jedno a to samé pivo. Hostinský donese mladíkovi nové pivo, ten nijak nereaguje. Hostinský mu mávne rukou před obličejem. Praští schválně na hlas půl litra. Na Jufu. Nevidí, neslyší, kouří 19. cigaretu a ponesu mu pátý pivo. Jsem náramně zvědavej, kdy půjde tam, kde je napsáno muži. Pěkná mládež, co? Pěkná mládež. Tvoj. Pauza, pozoruj ho. Mě jenom zajímá, co to ten darebák čte? Co bude jistě nějaká pornografie nebo krvák? Tak je to, krvák. Snaží se zapříst hovor s Jukou, ten moc nereaguje. A ta otrlost. Všecko je na fotbále, ale milost pán si čte. Přijde host, vysloužilý player, nese si kastrol v zelích, poroučí si gestem pivo. Hostinský ho natočí a donese, cestou zpět se zastaví u mladíka a pozoruje ho, nahne se až k jeho tváři. Jakoby se koukal někam do jeskyně nebo motoru auta a podával hlášení, co tam ten moc vidí. To mě podržte, ten darebák jedna natahuje moldánky. Narovná se. Pak máme mít fotbalistu. Kluk jak bejk a brečí jak volka. Tvoj. Vysloužený player se napije piva a při řeči začne otevírat svůj kastrol se zelí. Jo, to je tím, že dneska ta mládež nemá žádný ideály. To jo, už v jeho letech jsem hrál za THC. Merc, slavný center forward, padl u Lubíňa a místo něj hrál Karel Kožiluk. Nejlepší center forward všech věků. Já se to tu s ním, jo. Ukazuje Hostinskému otevřený kastrol se zelí. Eliška Kokot-Kohoutová, Amerikou bez IQ. Výtah. Malé bezejmenné město v Kalifornii, léto 1998, rodinný výlet po západním cípu USA. Matka Ivana, otec Tomáš, 18-letá dcera Elda. Je 18 hodin a my jsme se s půlevou ubytovali v motelu. Máme najeto 500 km, což je denní standard, a jsme vyčerpaní. Táta drží klíč od motelového pokoje a jdeme od recepce k výtahu se zavazadly. Náš pokoj je ve třetím patře. Oba recepční jsou hluší, jeden má naslouchátko, druhý walkman. Nandáme věci a bádly do výtahu a táta mačká dvojku. Výtah stojí zavřený na místě. Chvíli klidně čekáme. Vždyť to nejede. No, jede to nějak pomalu, klidně. No to fakt nejede. Třeba to jede tak pomalu, že to ani necítíme. Jste zvyklí jezdit furt rychlejma výtahama až do 50. pater. No nebláznivý to, teď to opravdu nejede, teď tu stojíme už 5 minut. Ale prosím vás, uklidněte se. Zběsile mačká trojku. No to je dobrý, všechno jsme sem nanosili a můžeme to zase vynosit ven. Táta mačká čudlík open, bez reakce. Pak mačká zuřivě všechny čudlíky najednou, ale výtah stojí stále zavřený na místě. No. Jsme tu uvězněni. To je prdel. No to není sranda, taky se to můžeme udusit. Nech toho a uklidni se. To jsou řeči. Tímhle si nepomůžeš. Tak zmáčni alarm. Ale prosím tě. Takhle lidi zůstali ve výtahu i třeba 2 hodiny, než jim někdo pomohl. Všichni se na ně vysrali, proč by se taky někdo obtěžoval, že? Mně se dělám vlog v nedostatku. Matka si sedá na zem. Ježiši, co děláš? Vstávej, co děláš? Tak zmáčkni ten alarm. Táta mačká alarm. Nikdo se neozýval. Všimli jste si, jak je to alarm tlačítko otlačený? A se nejsme první. Jaký lidi zůstane ve výtahu zavřený celý víkend?
Eliška to nevydrží a začne kopat do dveří. Slouma s nimi bouchá, zvoní. Is anybody there? Help! Vždyť se to dá vyřešit i jiným způsobem. Nemlaď do těch dveří nebo je rozbiješ, uklidni se. Pokračuje v trpělivém, ale bezúčelném zvonění. To je v prdeli. Jsme tu uvěznění, nikdo nás neslyší, tenhle má naslouchátka, ženská volkmena, udusíme se tu. Tati, tak dělej něco! Dveře se najednou sami od sebe otevřou. Eliška s matkou vylezou ven, otec statečně zpokládá velitel. Další pokus vyjet do třetího patra. Matka s Eliškou čekají před výtahem. Tome, si tam. Nic se neozývá. Tomáši, kde jsi? Tati, Ježíše, ozvi se. Ozvi se, Tome. Co je? Tady jsem. Tome, kde? Do prdele, hej. Jsi už nahoře? No, tady. Kde? Ozvi se. Kruhu je ticho. Kurva, tak půjdete mi někdo pomoct vydávat na vlastnice. Co? Co jsi nezval? Když celou dobu žubu, že jsem nahoře, jak mi jdete pomoct. Nevím, proč jste jako dole. Nevíš? My zase nevíme, kde jsteš a jestli se ten tak rozjel nebo ne? No a kde bych jako měl hej? Jsem nahoře, tak mi pojďte sakra pomoct. Do cíka balím pocit svobody, soucity, podvody a 20 gramů náhody. Stál jsem tu v loni, stát tu budu zase, její vlasy voní. Mě už chystají lůžko v pase. Jsme prapodivný figurky na prapodivném parketu. Já tu stojím a dost se bojím o Markétu. Jich je pět, já jsem na ně sám, rozseklej už mám net, nad hlavou jen tmy rád. Jednoho jsem trefil levým hákem na zuby, druhý mě chyt za ruku, ale stejně dostal do zuby. Markéto, jen pro tě pláče noc. Těšíš se na léto, mě už si měla dost. Tak otevři oči, vždyť je boží den. Svět dál se točí, stejně to přežije. Tak se vracím nad ránem z další divný směny. Mezi tmou a havranem žiju beze změny. Markéta snad nikde spí. Cesta má je čistá. Dát si cíkl na drakvík, jak tělo jsem přichystal. Stál jsem tu v loni. Stát tu budu zase. Její vlasy voní. Mě už chystá, jak tu mužkou pase. Václav Hrabě, ospalé něžnosti. Neony zvoní klekání, v tvých očích vycházejí hvězdy a květiny padají na břeh jezera, kde roste rákosí a kmín, kde dřevaři po skončení práce jí kořálku z jeřabem. A mně se chce spát. Spát ve stínu tvých hlasů. Spát, ve nic nemyslet, za zvuku tvého hlasu se probouze, jak kuchař v pohádkách, kde spíš se stovky let. A znovu usínat, z hrstí tvých hlasů na čele. A trochu žárlit na slunce, které tě po těle kreslí malé, nepochopitelné věci. No, opravdu většinou, já jsem Slemer a skládám si vlastní texty.
ale zaslechl jsem v jedné básni Nicholsonu zmínku o Ellenu Ginsbergovi, tak jsem tady a pracoval jsem o Ellenu Ginsbergovi, nic jsem o něm nevěděl, celý týden jsem to vlastně zjišťoval, jeho historii, jeho texty a připravil jsem si dva texty od Ellena Ginsberga, tak snad, tak enjoy a... A obě jsou velmi, velmi emoční, takže kapi si můžky v sebe. Zkusím žít do role, prosím. Vachely, vyšly hvězdy. Na silnici v Colorado padl soumrak. Auto se pomalu plazí po pláni. V kalném světle vyznívá rádio jazz. Uštvaný cesták si zapaluje další cigaretu. V jiném městě, před 27 lety, vidím na stěně tvůj stín. Sedíš na posteli v kšandách, stínová ruka zvedá revolver tvé hlavy. Tvůj stín se kácí v zemi. Ellen Ginsberg. Netypický případ. Je to už dost dávno, abych vzpomínal na dívku, která mi nabídla lásku pod neonovým světlem drugstoru, zatímco její kamarádky se pochychtávaly a kráčely dál do noci. Která s tak neuvěřitelnou jasnou střivostí nahlédla do mé odmítavosti, která spojenou s něčím, co jsem měl jako nespolehlivý charakter. A která zemřela před pár měsíci. Asi měsíc poté, co jsem na ní přestal myslet. Při pohledu zpátky jsem měl zjistit, že jenom stav podobné smrtelnosti je z toho odhalit dívce z míst tak zářivou otevřenost. Mrzí mě, že jsem nebyl klidnější. Ten pohled zpátky je konec konců pravým opakem víry, že ani tváří tvář smrti člověk nedokáže být ničím víc než pouhým člověkem. Tam vánek mlčí vlčím dechem a přítmí stápí lesky ok. Tam opar vzlíná zub a zžab a vlhce vrže hustý vřes. Tam šumí nebem sluk i sluk a nářkem duní ticho dna. Tam žnelví hlava pod vlohem, tam chlad se tiskne k bokům ryb. Tam dole klouže smrží pach a nahoře se vznáší duch. Tam objem obav objímá se v tajně temné pasti skal. Tam skrze mlhu... Tam objem obav objímá se v tajně temné pasti skal, tam vrní v noci tóny harf a přes den dutě zívá roh. Tam mok se tísní do všech škvír a skrývá v sobě zvláštní hmyz. Tam sladce letí z vinných rév a šťáva stéká po svazích. Ptáte se, kdy už se něco stane? To je právě to tajemství.
tam s vámi nemůžu teď být. Nicméně řekli jsme si, že když jsme rozhlasová dílna, takže ji mohu představit tímto audio způsobem. My jsme v tom týdnu se věnovali různým věcem. Slyšíte snad dnes večer dva autorské projekty, které na té dílně vznikly. A k tomu jsme připravili také hravou sérii podcast, která je k poslechu na SoundCloudu Šrámkovi Sobotky, kdyby měly být na okýnku, na zahradě a tak dále. Budeme moc rádi, když si to poslechnete a zároveň přidáme i všechna díla, která na dílně vznikla, taky na SoundCloud. Snažili jsme se, jak bylo řečeno na jednom z pořadů, oslavovat rozhlas, hledat různé možnosti zvuku, hlasu a rozhlasového vyjádření. Tak doufám, že něco z toho uslyšíte dnes večer a všichni vás moc zdravím. Chci moc poděkovat Věrce, Michalovi, Marcelovi a Hačimu za to, že ten týden jsme spolu strávili, bylo to pro mě inspirativní a děkuji všem organizátorům, všem, se kterýma jsem se za tu dobu potkal a mohl pokecat. Těším se snad za rok a užijte si závěrečný večer. Thank you.
Eduard Louis, kdo zabil mého otce. Nebyl jsem bez viny. V roce 2001 se můj starší bratr pokusil zabít. Jeho. Mého otce. Bylo několik dní po útocích na World Trade Center a díky tomu si pamatuju datum, kdy k tomu došlo. Nebo spíš nemůžu. Nedokážu. Příběh mojí pomsty začíná jednoho velmi brzkého rána. Je třeba představit si následující scénu. Sedím v kuchyni vedle matky a staršího bratra a piju horkou čokoládu. Oba právě vstali a kouří před televizí. Jsou na nohu nějakých 20 minut, ale každý chtěl vykouřit 3-4 cigarety a místnost byla zahlcená hustým, neprůhledným dýmem. Kašlu. Otec, matka a bratr sedí u televize a smějí se unaveným hrobovým smíchem. A pořád kouří. Otec a sestry tu nejsou. Oznamuji matce, že musím zajít k kamarádu z vesnice, abych mu pomohl s opravou kola. Přikývne, aniž spustí oči z obrazovky. Nemůžně se obleču, vyjdu z domu, zavolku za sebou dveře a jdu v chladu mezi červenými a šedými cihlami v pachu hnoje a mlze a pak si uvědomím, že jsem něco zapomněl doma v pokoji. Už nevím co a tak se vrátím zpátky. Když vejdu bez zaklepání do domu, poznám u rozpálených kamen postavy matky a bratra zahalené do kouře, blíž u sebe než před mým odchodem. A hlavně vidím, co se děje. Matka dává bratrovi peníze. Dává mu peníze, využívá všichni a toho, že tam nikdo není. Dává mu peníze. A využívá všichni a toho, že tam nikdo není. Aby mu postačila peníze. A já vím, že to otec matce zakázal. Nařídili, aby už bratrovi peníze nedával, protože ví, že můj bratr se za ně koupí alkohol a drogy. A opilý a světý pak půjde sprejovat na supermarkety a autobusové zastávky, nebo zapalovat lavice na vesnickém fotbalovém hřišti. Několikrát už to udělal. Hrozilo mu vězení. Málem už ho tam poslal. Takže když matka zjistí, že jsi mi přistihl, trhne se ho. Rozduřeně ke mně přistoupí a řekne, ne, abys to vykládal tátovi, jinak si mě nepřijde. A pak zaváhá. Zvažuje, jakou strategii zvolí. Zkusí něco jiného, změní to. Promluví znovu jiným hlasem, jak to říct. Milejší, prosebnější. Hráška potřebuje zaplatit obědy ve škole a tatínek nechce pohodit. Buď na maminku tak hodný a tatínkovi to neříkej, víš, že se někdy chová jako co. A já všichni nic neřeknu. Přísahám, že nic neřeknu. Matka se dopustí osudové chyby o 14 dní později. Ještě neví, že za toho rána, ještě neví, že za to téhož rána zaplatí, že bude trpět. Toho rána jsem s ní sám. Nemluvíme spolu. Chystám se do školy a když otevřu dveře a vycházím ven, řekne mi bezdůvodně mezi dvěma potáhnutími z cigarety, proč seš takový? Proč se furt chováš jako holka? Celá vesnice si šušká, že seš teplej, děláš nám ostudu, každej se ti posmívá. Neodpovím. Vyjdu z domu, zavřu beze slova dveře a nevím, proč nepláču. Ale celý den pak má pachuť matčiných slov. Vzduch chutná po jejich slovech, dílo chutná jako holka. Celý den nepláču. Večer jsem se vrátil ze školy. Matka zrovna chystala na stůl a otec zapínal televizi. A pak se najednou uprostřed jídla rozkřičí. Křičí hodně rychle a hlasitě. Se zavřenýma očima. Máma dává Vincentovi peníze, dává mu peníze, dál, já to viděl. Ona mi řekla, abych ti to neříkal. Řekla mi, hlavně to neříkej tátovi a... Ale otec mě nenechá domů. Nenechá mi dojít do konce, skočí mi počet. Vrátí se na to mě, jestli je to pravda. Děláš si ze mě prdel, nebo co? Co to má znamenat? Stane a zatne vězí. Rozliží se kolem sebe, nevím, ještě nevím, co má dělat.
dívám se na matku. Jsem zvědavý. Chci, aby trpěla. Chci, aby trpěla za to, že mě toho rána ponížila. Když se naše pohledy střetnou, řekne, ty seš ale vážně vychcený hajzlík. Nepokouší se lhát. Vypadá, že se pozvrácí z nepocení. Skloním hlavu, začínám se stydět, ale prozatím ještě potěšení spousty silnější. Teprve později zůstane jistý. Otec vybuchne, už se nedokáže brodit. V tomhle domě velím já. Co to má do hajzlu znamenat, že se přede mnou skrývají věci? Křičí tak vlastně, že se matka bojí. Obejme mě a mé dcery a mé dcery a schová za sebe. Chce, aby se táta uklidnil. No tak, lásku, už to neudělá, přísahám. Ale otec ne a ne se uklidnil. Matka se rozčílí taky. Varuj tě. Jestli zraníš jedinej z mých dětí střechne, tak se tě podám. Rozpář tě. To mi věří. Ale otec mlátil prostě a volal. Co jsem komu pro Boha udělal, že mám takovouhle rodinu? Jeden takovejhle, to mluví o mně a druhý alkoholik. Co neumí nic jinýho, než chlastat, chlastat, chlastat. Koukni se na něj, ubožák. Jakmile zazní slovo ubožák, můj starší bratr vstane a vrhne se na otce. Vrátí ho, aby ho oblečil. Smíkne s otcovým tělem a udeřím celou svou silou po zeď, celou svou váhu. Pak přijdou výkřiky bolesti, nadále výkřiky bolesti. Ale otec nedělá nic. Nebrání se. Nechce být svého syna. Potom jsem pocítil, jak mi na ramenu padají takhle matčiny slzy. A já jsem si myslel, to má za to. To má za to. Ale ona se mi dál snažila zakrýt oči, abych se nepozoroval, ale já se podíval z její prsty dál. Pozoroval jsem purpurové krvavé skvrny na žlutých dlaždicích. Málem jsem byl ten, kdo tě zavedl. Tati. Oh.
Jana Štroblová. Žízeň. Ve vykopaných čbárech trvá žízeň. Sťatá socha jde v trávu. Provždy se ohlédl. Kam? Solný slov. Ale za kým? Hlínou slunce a mamu. Pompeje slzou sopky za volu. Oba nás poznamenej znamení. Dotkni se mě. Aspoň z kamení. Básně francouzského básníka Philippe Prudhomme, prvního nositele Nobelovy ceny za literaturu z roku 1901. Puklá váza. Na vázu, v níž květ vějí, na vázu, v níž květ verbén zbaví. Narazil její zub do hry. Ba úder ani nedopadl. Zvuk nezradil člověk. Však ta lehká rána dyní, chlodajíc tvrdé krystaly. Blíží, jist, neviděný, obešla vázu tomu. Prchla z ní voda po krůpěji, květ zvadl, vláhy nemají. Netuší nikdo rání její. Netkněte se jí. Pukla. Tak mnohdy milovaná ruka se lehce jenom srdce tkne. Tu srdce samo sebou puká, květ lásky je rukovaný. Potichu, světem nepozná, pláče a dál se rozvěje. Hluboká, jemná je hora. Netkněte se.
kukle. Kocky. Ne. Již ji neslyšet a nezřít ani. A nikdy již jí jménem nevolat. Však stále s věrným srdcem čekat na ní. A stále mít víra. Otvírat náruč, ale počekání, jen prázdno. Prázdno jen ní zavírat. Však vzpět mi po ní v marném splání a stále mít víra. Ach, nemoci než vzpět ji v marném splání, v pláči živých slz se rozpívá. Však slzy ronit dále bez ustání a stále mít víra. Ne. Již ji neslyšet a nezřít ani. A nikdy již jí jménem nevolat. Však s láskou stále větší myslit na ní. A stále mít víra. A čistý hudební sluch. Ukaždý mi to. Jeho schopnosti jsou geniální. Bude v ní mít pro společenství zvláštní význam.
Genius. Genius bylo to slovo, které vzalo Christianu Harlcenovi ve dvou letech domovku rodičů. Společenství pro něj přichystalo místo v hlubokém lese, kde byly zimy bouřlivé a kruté, a léta byly jen krátkými, zoufalými erupcemi zeleně. Jak rostl, pečovali o něj nespívající sluhové a jedinou hudbou, kterou směl poslouchat, byl zpěv ptáků, písně větru, déšť na střeše, brevetění veverek a hluboké ticho padajícího sněhu za bezměsíčné noci. V domě měl jen ložnici a místnost s nástrojem, jenž se učil ovládat. Christian si noc co noc poslední týden pouštěl nahrávku, kterou mu přinesl muž na magnetofon. Když pak hrál na nástroj, dával si pozor, aby se motivy z Bachovy fugy neobjevily v jeho vlastní hře. A přesto... Christian se boutrhnul. Ještě se nestalo, aby někdo cizí vstoupil bez zaklepání. Nikdo, kromě sluhů, se kolem nesměl. Ohlédl na dveře a uviděl strážce. Kde je ten magnetofon Christiane Haraldsene? Magnetofon. Ach, Christiane, proč jsi ho poslouchal? Proč jsi ho raději nezahodil? Chtěl jsem. Ale jak jste to poznal?
Protože ve tvém díle najednou chyběly fugy. Tvé písně najednou ztratily to jediné bachovské, co v nich bylo. Co se stalo? Myslel jsem, že byste si všimli, kdybych to používal. Vidíš, protože se zbál, že bychom si všimli vlivu Bacha na tvé písně, vypustil si i to bachovské, co tam předtím bylo, než si ji vůbec poznal. Porušil si zákon, Christiane. Společenství tě sem umístilo, protože jsi byl génius, který vytvářel nové a zvukově se inspiroval pouze přírodou. Jenže jsi sešel z cesty a nic opravdu nového už nevytvoříš. Budeš muset odejít. Já vím. Zaškolíme tě na práce, které budeš moct dělat. Hlady ani nudou neumřeš. Ale jedno budeš mít zakázané, protože jsi porušil zákon. Hudbu? Živou hudbu. Nesmíš zpívat, nesmíš hrát na žádný nástroj, nesmíš vyťukávat rytmus. Proč? V dokonalém světě nestrpíme výtržníky jako si ty. Mohl bys tím zneklidňovat ostatní. Že byl u Joe'a o dobrou hodinu dřív, než to stíhal obvykle. Joe si převzal zboží a hned vypnul rádio. Chris usedl rovnou k piánu. Hry nevšiml, že bar zkychl, když vešel hluchý strážce se svým psem. Ukaž mi prsty. Chris mu z bolestí ukázal přelámané prsty, jež mu strážce před chvílí přibouchl do pián. Strážce vytáhnul laserový nůž a všechny již tak zmožděné prsty Chrisovi odtěl. Porušil si zákon. Měl si zakázáno tvořit a hrát. Zákon stanoví, že při druhém porušení je již nutno zabránit rozvracení systému, ve kterém jsou všichni tak šťastní. V celém světě bylo jen tucet strážců. Byli to uzavření lidé dohlížející na systém, který příliš dozoru nepotřeboval, neboť opravdu skoro všem přinášel štěstí. Mnoho let byl nejlepším strážcem muž, kterému chyběly prsty. Přicházel tiše a na uniformě měl jedno jediné jméno, které potřeboval. Vykonavatel. Když zamezil rozvracení řádu už u mnoha výtržníků a měl tak odslouženo, bylo mu povoleno jít se toulat. Mnoho let ještě odolával,
ale nakonec se rozhodl a vyrazil na místo, kde dřív býval bar u Joe'a. Překvapilo ho, že bar skoro nepoznal, i jméno měl jiné. Co si dáte? Koňak. Tady to je. Co se stalo s Joe'em? Ani nevím. Odešlo co brzy poté, co tu pianistu musel usměrnit strážce. Ale nevím, co ten pianista. Už umřel. Škoda ho. Hrál prý fakt hezky. Jaký byl její úděl? Kdo jako byla?
Narodila se v roce 1938, zemřela v roce 2018, jednou šla do průvodu a jednou vytáhla cigáro na jeden šluk. Viděl jsem to. Takže pozoruhodná žena. A žila to není život, tahle žena. Až do teď. To vás nutí přemýšlet. Život, co? Běží, věci se dějí, pak můžete. Pokejte vše, co jsem měl, byli jste báječní. Ne, vážně, to je vše, co můžu říct o své matce. Má smysl jezdit na mrtvém. Co teď, máme, máš k tomu něco? Něco, něco cokoliv. Já to budu, cokoliv. Zaťukej, jestli jsi na mě hrdá. Rád bych řekl, že je úžasné být v jedné místnosti se svou matkou a moct mluvit a mluvit. Aniž by mi řekla, abych sklapnul a udělal jí drink. Hej, mami, zaťukej, jestli chceš, abych zmlknul. Jsi si jistá? Když já tě nechci zarambit tím, že tady místo tvého blahořečení předvedu nějaké sebeřečnění, takže vážně. Jestli chceš, abych si sednul a nechal mluvit někoho jiného, stačí zaklapat, mě to neurazí. Ne? Dobře, je to tvůj pořad. A já omlouvám se za to zavřenou rakev. Ona chtěla otevřenou. Že víte, ona je teď mrtvá. Co na tom sejde, co si přála. A já to s ní omlouvám se. Myslím, že kdyby viděla, jak vypadá mrtvá, souhlasila by se zavřenou rakev. Trochu jako nasranej dětský dinosaur. A to lopí nemohla zatlačit oči. Takže teď je jí obličej navždy zmražený v masce nekonečné hrůzové utrpení. Nebo jak tomu máma říkala, pouska na krámě. Pouska na krámě. Máma tomu říkala, houska na krámě. Hej, mami, co říkáš tomu vtipu? Líbil se ti? Se stejně nikdy nezajímalo můj stand-up. Moje matka nevešla pokojně do dobré tmy. Vešla z takhle drápající a bojující. Proto ten obličej. V jejich posledních dnech jsem slíbil v nemocnici a bylo to opravdu strašidelné. Křičela a vydávala strašlivé zvuky, ale v jeden krátký moment podivného klidu se na mě podívala a řekla, vidím tě. Tady nastává ten problém s tím textem. V angličtině je I see you. A když jsem to překládal, tak jsem narazil na to, že tam je na konci, on tam toto rozebírá, co to I see you znamená, jak ta matka ho viděla, vnímala a tak dále, on s tím má hrozný vztah, nebo měl teda, ona je mrtvá. A na konci si uvědomí, že ona ležela na jednoce intenzivní péče a že jenom přečetla název ICU ICU. A já jsem to nedokázal převíst do češtiny. Já jsem si dal inzerát do raportu a říkal jsem si, tady je tolik chytrých lidí na té Sobotce. Učitelé češtiny, translatologové, někdo mi poradí, někdo něco vymyslí. Jak myslíte, že to dopadlo? Poradil mi někdo? Poradila se mi? Ne. Poradila se mi? Ty jsi mi zaškrtala. Poradil se mi? Tak se nedivte, to teď to nemůžu doříkat, protože to prostě nefunguje. Musím skončit. Neplačte, sami jste si to zvedli.
toto jest, byla a doufám, že i bude poezie. A ta poezie by se nestala díky vám, ale hlavně by se nestala díky vašim lektorům. A já bych hrozně ráda to pozvala na jeviště a já budu snad organizovat Pendulku Holčáku, Radka Malé. Thank you.
vím, ale to bych nespoň. Tedy přátelé, kdo byl na počátku i kdo nebyl na počátku, finální šlubka a konec.